Fridžik from the Czech Republic. Jaroslav Kůhlavý, Jiro Šerpra a Ondřej Singh! Náš tým, Multimedia Merida Biking Team, skončil. Jsem vlastně nevěděl, co dál, co bude. Tak jsem dostal nabídku ze silniční stáje Merida Bahrain pro cycling team. But I know with this team, we will conquer a lot of races. We will compete in a lot of races. We will be there in front. A takhle začala moje úplně nová cesta v cyklistice, kde se budu měnit z bikera na slunčáře. Jsem zatím nervózní před prvníma závodama. Vlastně nevím vůbec, do čeho jdu. Ondřej Singh, the Czech Republic, mountain biker riding his first ever professional low road race, jumped away from everybody to get himself maximum points over the top of the climb in front of a massive crowd. Hlavně jsem dostal poprvé šanci jet jako lídr. V tom prvním kopci se to tam hrozně roztrhalo na velký tři skupiny a tam se rozhodl závod. Cestování a závodů bylo spousta na ten poslední měsíc. V tréninku jsem snad zažil dneska úplně všechno. Sníh, déšť, sluníčko. Jednou se dostanu na Tour de France, to byl vždycky můj sen. Vždycky jsem to sledoval jako malý v televizi. Začínám být trošku nervózní, ale to je asi normální, když startuji poprvé na Tour. Dneska se pojede od Liny až do cíle, bych řekl, že na doraz. Byla to hodně nervózní etapa dneska. Mě začala bolet koleno, bojoval jsem sám za sebou. Bylo to strašný. Moje tělo teď poznává, co to je vlastně nejtěžší závod na světě.